květů slunce zapadá. Dívky tančí, tváře hoří a mě napadá, co pak asi dělá moje sladká Lulu z Honolulu. Vítr fičí, bouře duní, lavina padá, ovce brečí, bača brečí a mě napadá, co pak asi dělá moje sladká Lulu z Honolulu. Velká láska, velké štěstí, nevěsta mladá, příbuzní mi blahopřejí a mě napadá, co pak asi dělá moje sladká Lulu z Honolulu. Tvrdý zápas mi a Kanada, lidé křičí, strašný nervák a mě napadá, co pak asi dělá moje sladká Lulu z Honolulu. Píseň končí, žádná Lulu není, přiznávám, fantazie z hlavy rázně vyženu si sám, co pak asi dělá moje sladká Lulu. Honolulu. Michale, podívejte se, vy jste se teď před nějakým časem osamostatnil. Ano? Ano. Odešel jste od lidí, kteří s vámi hráli, a teď hrajete po restauracích, po hospodách, po putikách, po špeluňkách. Jaké to je? To byl takový turné, kdy jsme si řekli, že všichni vlastně naši kolegové jezdí třeba po divadlech, jako snaží se samozřejmě každý obměňovat to místo, kde se hraje, a my jsme si říkali, tak když jsme kapela Hrůzy, tak bychom měli hrát v hospodách, takže jsme se vybrali pár hospod, že to vždycky vzniká, když někde člověk je, tak ale nechcete tady zahrát u nás v hospodě, to bude strašně jako dobrý, tak jsme říkali, to vlastně není špatný nápad, tak jsme vybrali pár hospod a normálně jsme to objeli a bylo to strašně zajímavý. Bylo to úžasné. Ale je to v zakouřeném prostředí. No, tak to v klubech je taky, že jo, ale... A jste kuřák, ne? Přestal jsem. Jak dlouho jste kouřil? Kouřil jsem... Začal jsem poměrně pozdě, v 25, a kouřil jsem asi do 35, 10 let, ale hodně teda. Vám je víc než 35? No, 30 to jsem. Jste velmi chlapecký. Ne? Ne, opravdu. Čili ta šňůra byla po hospodách jenom tady v téhleté zemi. A nebo i v cizině? Ne, jenom po Čechách tady. A po Moravě jsme jeli. A zpíváte česky nebo zpíváme i... Zpíváme česky. Skvěle. A teď já vás poprosím, chlapci si to vymění a budete zamuzicírujete trošku. Jdeme na to. Můžeme? Jo, jdeme na to. Tak jo. Probouzíš oheň v mé nekonečné poušti. Natáhni spoušť, co do nebe nás spouští. Co odpověď hledá, naše duše zvedá.